kašle. Aj, aj, opičeće. Nebogo. Jo, kašle. Jo, mako. Ja ne vidim se už má být. To je bané, to je. Určitě. Ale už to nemůže takto být. Zajtra asi, alebo ja neviem, koľko to je bolito. Jej. Jaj. Odnesu ti kazetu. Ešte sa volá, že White of Salty. Ty mi vylezla z tý televize. Je lekla.